Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Pěkné vážení a milí posluchači, zdravím vás ze studia Kladno. Dnes máme 28. června 2024 a vedle mne sedí Martin, aby vás spolu se mnou a také s Monikou Pilonik, která je hostem dnešních Hovoru pod lampou. Já ti děkuji, že mi napovídáš. Takže vám přejeme všichni dohromady, aby se vám dobře poslouchalo, aby se vám dnešní pořad líbil. Takže prosím, dámo a pane. Takže já myslím, že bychom dali přednost dámě, tady Monice. No samozřejmě. Tak, prosím. Takže já všechny zdravím. Samozřejmě jsem moc ráda, že máme možnost opět společně udělat tento pořád. Už jsem se na to moc těšila a tak, ano. Martine, pozdrav ty. No tak já samozřejmě zdravím naše posluchače, no a doufám, že se vám dnešní povídání nad aktuálníma událostma bude líbit. Tak tomu dnešnímu dnu předcházelo několik docela perných týdnů, kdy byly volby, eurovolby, a pak následně i další situace, které zaviněly to, že vlastně se po delší době také s Monikou můžeme slyšet a i s vámi zároveň, tak doufám, že se, jak už jsem předeslala, vám bude pořád líbit. Já začnu tím, protože Monika jako host je v současné době v Itálii. Já se zeptám, Moniko, tady docela jsou vysoké teploty. Je pravda, že jsou bouřky, že zaprší někde víc, někde míň, tady u nás naštěstí míň, ale když si představím, že teda vy jste ještě mnohem níž, než je 50. rovnoběžka, tak trošku na mě jde hrůza, jak to v Itálii vypadá s teplotami. Mluví se o tom, že by letošní léto mělo být vůbec jako nejteplejší. Asi jo, co jsme zažili, ale nevím teda přesně od které doby, ale je fakt, že mají být maxima. Jak to tedy vypadá v Itálii s počasím, s teplotami? Jak se tam cítíš, Moniko? No, cítím se tady jak na jiný planetě, protože, jak už jsme o tom hodněkrát mluvili, mě ty různé výkyvy teplotní vůbec nedělají dobře a já to vezmu už jakoby od teda začátku týdne, kdy tady vlastně kousíček od města, kde žijí, lítalo tornádo, dokonce jsem zjistila, že se o tom mluvilo i v České republice, i v televizi a tak dále, tak si umíte představit, jaký tady byly teda ty tlakové výkyvy, bouřka, která trvala vlastně celou noc až teda do dalšího dne, takže to jsem opravdu teda byla úplně mi bez sebe, když to tak řeknu. No a do toho opět začaly, že jo, potom strašný dusno, to vypařování té vody, protože tady byly samozřejmě šílený jakoby deště, které jsou, jak jsem se slyšela teď zase v České republice. Nicméně se to všechno začalo šíleně vypařovat, takže jak v prádelně komáři ty začaly prostě taky
útočit přímo, tak neříkám, že by to bylo úžasný. Nejlépe se mám asi doma pod klimatizační jednotkou, tady zde přežívám. Jinak co se týče teplot, tak včera jsem se stěžovala. Zrovna bavili jsme se s kamarádkou z Finska, která mě teda posílala dokonce i vyfocený venku. Teploměr 31 stupňů ve Finsku a my teda jsme měli tady v tu hodinu odpoledne, když jsme si psali 36, jakoby pocitovou teplotu, takže to už jsem si říkala, no tak to už je pořádný extrém na mě. Nicméně, když jsem se hodlala dnes jaksi jít teda z té mé pohodové teploty v domova pod klimatizační jednotkou, jakože teda přejdu ulici a půjdu na kávu, no tak jako během toho krátkého procesu toho přecházení se mi zamotala hlava a místo kafe jsem si dala zmrzlinu a když jsem se teda podívala, tak v tuto chvíli tady máme pocitovou teplotu 39 stupňů. No, říkám, mě to teda nikdy nedělalo dobře, musím říct pravdu, takže pro mě je to dosti jaksi, i když dlím, že jo, doma opravdu mám tady spíš jakoby, protože tady v Itálii to máme tak, že ta pocitová teplota je ovlivněna vlastně vlhkostí, že jo. Ano, ano. Tady je ta mnohem vyšší vlhkost, takže já mám doma vlastně zapnutý odvlhčovač a tím pádem si udržu takovou jakoby lidsky snesitelnou teplotu, takže zase nemám tady žádnou lednici. No, nicméně nějakým způsobem to dávám, i když samozřejmě ty atmosférické tlaky teda se mnou šijou, jako to, nepřála bych to teda nikomu, no ale tak jako přežijeme. Je to hodně nepříjemné a co jsem četla zprávy, tak ve světě turisté, kteří se vydali na dovolenou, tak právě tady v těch rekreačních oblastech, jako je Řecko a tak dále, kde ty teploty jsou vyšší, než jsou tady u nás, tak skutečně jsou tam i mrtví lidé. Takže je to svým způsobem nebezpečné a je fakt, že Itálie, to je prádelna. A když jste v prádelně, tak ta vlhkost skutečně působí tak, že ta teplota je, jak se říkala, pocitově vyšší. Jo, je to hodně nepříjemný. Jdete ven a de facto okamžitě máte prostě mokrý vlasy. Jo, to jak se spotí. Všechno je mokrý, vlhký, vlastně pořád jako i oblečení. Vlhku. Ano. Tak to je hodně nepříjemný. To tady přece jenom, i když zaprší a tak dále, za chvilku teda je to takový větřík, tak se to rozfouká a je to mnohem snesitelnější, i když tak jako pálí to taky pořádně. Já jsem ale vlastně letos ani neměla, vždycky jsem hrozně vyznávala sluníčko a tak dále, léto, prázdniny, pobyt na slunci a nebo koupání, ale letos mi to přijde, že vůbec ani nemám chuť na to sluníčko si tam lehnout a opalovat se, takže spíš se vyhýbám, protože fakt je to takový, jaký je to moc brzy. A i tady příroda, úroda a tak dále je minimálně o měsíc, je to všechno urychlené. Pozoruju to na drobném ovoci, který pěstuju a vždycky třeba rybíz máme pozdní odrůdu, sklízíme až začátkem srpna, no a teď vidím prostě, že je to červené, že to o měsíc je to minimálně teda všechno urychlené. Tak uvidíme. Na něco je to dobré, třeba na rajská jablíčka si přeju, aby byly o měsíc dřív než normálně, ale jako ta příroda, rostliny trpí taky, jo? Protože zase záleží, kde prší. Ty jsi říkala, že u vás hodně prší, to vím, že hodně. U nás se opravdu ano. Pršelo hodně. Takže ano. Takový to období, že Itálie uschne a že prostě je málo spodní vody a tak dále, to už není pravda. Ona to není pravda ani tedy u nás, i když, jak říkám, my jsme ve srážkovém stínu, takže zatímco v Praze bahno zalévá
metro a nějaký podchody, tak tady jsem ráda, když naprší sud vody, abych mohla zalévat. Jo? Tak to jsou takový opravdu extrémní rozdíly mezi určitými lokalitami, protože vlastně tady jsou takové bouřky. To, že by pršelo celou noc, jak si o tom mluvila, tak to tady u nás neexistuje. I když třeba ve Slezsku, v Severní Moravě a tam, tak tam je jiná situace. Ale také je to rozdílné, co se týká teplot, kdy v Itálii jsou daleko vyšší než třeba teda na té Severní Moravě. Takže jenom tak pro dokreslení, že teda je léto, prší, ale všude je to trošku jiné. A já ti přeju, Moniko, abys to tam fakt ve zdraví přežila. Zatím my jsme bez klimatizace, zatím ji nepotřebujeme, tak jako ono je to i o energiích, protože léto je náročné, tudíž i na energie. A určitě třeba lidé, kteří žijí v nějakých panelácích a nebo takových domech, kde jsou vystaveni prostě nějakému, jako větším teplotám, tak tam ta klimatizace je potřeba. Samozřejmě i tady u nás, jako asi se bez ní leckdo neobejde. Ale je to náročné, protože skutečně se musí za všechno platit. Že jo? A docela jako ne malý peníz právě. Takže jenom k tomu počasí, jak si člověk vlastně má vážit toho, že ten den, který prožíváme, že je normální a že se nedějí nějaké katastrofy, že nejsou tornáda, že nejsou takové ty cely. Také si to vyfotila nebo dávala si to na Facebook, co vlastně tam všechno jako je v Itálii, co se tam děje, jo, co tam je za katastrofální, ale opravdu už třeba nebezpečné úkazy a povětrnostní. A také jsem chtěla říct, že tady ty tornáda, Moniko, já jsem tě to vypsala, nemají rády, když je to zvlněná krajina, když jsou tam nějaké kopce, oni ano. Mají nejradši, jo, nebo kde se rozjedou, tak je to na rovině. Takže poměrně... To je přesně ono. Má štěstí, že tam u vás vlastně ten kopeček, to je první, že jo? A pak, no, ano, pak to začíná. Ano, přesně. Seš chráněna. Přesně tak, protože já dobře si na to narazila, protože vlastně já bydlím úplně těsně na začátku vlastně Pátské nížiny, když se to tak řekne. Mm-hmm. Tedy jako velké vlastně plošiny, která vlastně se zatím Monceliče, kde teda máme tu Eugenijskou pohorkotinu, vlastně ta pianura, jak se tomu říká, tak tam to je vlastně až k Boloni, vlastně bez kopečku, že jo? Ano. No a samozřejmě za náma nějakých 20 kilometrů hned jako na začátku je vlastně město Rovigo a tam to teda řádilo pořádně, že jo? Mm-hmm. Tam jako už opravdu tam lítaly tašky a ze střechy a ze supermarketu to celý plechy, letělo to na auta zničených věcí. No a potom dál vlastně začíná Emilia Romagna, takže tam to taky pěkně řádilo, takže se tam zase utrhly nějaký břehy někde, že jo, takže se to zalilo všechno, teď tam lítali prostě, co jsem viděla několik videí, tašky ze střech a stromy, že jo, prostě no šílený, ale co se týče těch teplot, Soňo, víš co, jako oni i v minulosti tak nějak jsem tam, že v tom léto byly období, kdy teda bylo jakoby teplejc, ale tady jde o to, že my jsme vlastně měli tenkrát ty 4 období, takže ten organismus se na to připravil a my jsme to celkem bych řekla normálně jakoby snesli, že to není jako, že my si teďkon to vypadá, že si teďkon stěžujeme jako a že to tak nějak vždycky bylo, ano, ale jako vidím to tak, že opravdu ten organismus nemá šanci se vůbec připravit na tu další sezónu a
proto my to tak strašně špatně snášíme, jo? Mm-hmm. Že tady nemáme ty mezi sezóny, když by to tak řekla. Ano, ano. Neexistuje de facto nějaké pěkné jaro nebo podzim, ale my máme zimu a pak najednou bum a přijde léto, vlastně místo jara přichází ano. léto, no ale ono to vydrží třeba týden, trošku se ochladí další, jako tento duben letošního roku, kdy byly skutečně hned na začátku krásné letní teploty, bylo to nesmírně příjemné, jenomže pak přišel zlom a s ním i mrazy a víme, jak dopadlo. Jasně, ale příroda, že ta jako to, tato odnesla, bude málo ovoce. Je to skutečně, jako když se někde urodí, tak je to tak jako výjimka. No, takže a teďka takovéhle vysoké zase teploty, musí se hodně zalévat. Jo, fajn je, že to zapršelo. Já jsem měla fakt velký strach, aby zase nebyl další rok, kdy prostě prosíš o déšť, prosíš o kapičku vody a vidím, jak ta příroda trpí, ale ku podivu letos mám takové tady zprávy, že rostou houby. To znamená, že přece jenom je každý rok jiný. A jak jsi řekla, ten vývoj, takový ty pravidelný roční období, jo, které já jsem zažívala teda většinu svého života, že nebyly až takovéhle extrémy. A tak je to fakt překvapující. Na druhou stranu musím říct, že třeba v 60. letech byly tady tak chladná léta, že skutečně člověk byl rád, že vytáhl tričko s krátkým rukávem. A dokonce to bylo i tak zoufalé, že fakt lidi, jako když se chtěli ohřát, tak v té době, když mohli, tak jezdili do Jugoslávie, kde teda jako to léto bylo pěkný a opálili se. Ale moje sestra, která žije v Itálii, tak vždycky přijela a vždycky si musela nakoupit něco teplýho, protože nepředpokládala, že by byla až taková zima. Takže jo, je to všechno vývoj. Vysoké teploty tady určitě kdysi v minulosti, já nevím, před tisícovkou let byly, protože víme, že se tady běžně pěstovala vináreva a jako lidé, tak jako jsme zaznamenali, nechodili v kožešinách, nebo jo, byly období, kdy bylo větší teplo, kdy bylo zase menší. Samozřejmě, že na to má vliv geometeorologie celého světa, kdy někde bouchne sopka, projeví se to tím, že se teda ochladí nečekaně někde jinde na druhé polovině země koule. A v této době, která je velice rozbouřená, tak člověk musí počítat opravdu se vším. Dnes jsem se dočetla, že u Peru bylo zemětřesení v Richterovi stupnice 7 a že tam předvídají nebo předpokládají tsunami ve výši 3 metrů. Dobře, není to třeba 20, jo, ale i tak, jako, jestli to sleduješ taky, že celý svět prostě ano. se chvěje, já se chvěju taky. Ano, jo, já se tý země kouli nedivím, že se chová jako chaoticky nebo jinak, než jsme byli zvyklí, není takový klid a myslím si, že teda lidé si také velkou měrou mohou sami za to, za svoji neurvalost vůči přírodě, za to, jak ji ničej, jak ji znečišťujou. A tady fakt jako asi, když řeknu, že každý by měl začít sám u sebe, tak je to líbivé, jako ano, ale ono to nestačí, protože ty korporace a to ty se zbavují odpadků, takže de facto jako nabízejí tam, kde je za peníze
přijmou a údajně zlikvidují, ale ty kapacity jsou asi takové, že oceán je velký, takže to končí potom někde v moři. Tak no, ono, to je jenom na okraji. Jo, přesně jak říkáš ty, jako těch článků, kde teda se dozvídáme právě tyto různé události opravdu snad ze všech kontinentů, tak například teď po jednom vědeckém článku, teda, který vyšel tady v Itálii tenhle týden, tak tam třeba psali o tom, že Kalifornie má tak strašně jakoby žhavé teploty, tam přímo psali, že tam solej mraky, aby jim tam prostě zapršelo, s tím, že tam ty věci poukazují na to, že by to mohlo mít jakoby potom dopady na Evropu, že jo, protože to potom samozřejmě, jak někde něco takhle zasáhne, tak to pod někde se to ukáže s tím, že by zase právě to mělo být jakoby potom na Evropu to velký teplo, který oni tam snaží. No a to máme se vším, že jo, samozřejmě já musím říct, že třeba hned ten druhý den, jak se potom tornádu tady, že jo, tak jako když jsem se podívala ven, tak jsem viděla mraky, které byly prostě tak úzký a tak strašně vysoký, jako kdybych tam viděla někde atomový hřiby, jako okolo sebe. Takže jako takovýhle záležitosti se nám nezdají nijak přírodní, že? Ano, no a je to tam jakoby zásah člověka, ano. V tom hraje roli. Ale vždycky to nějak pak uteče někde, prostě to udělá spoušť. Je fakt, že v historii země, že se tady klima měnilo. A vzpomeňme třeba na Indiány v Jižní Americe, kde náhorní planina Nazca, tam žili také prostě Indiáni a museli odtamtud odejít, protože už tam přestalo tam pršet, bylo tam prostě k nežití. A těžko můžeme obvinovat Indiány za to, že se mohou za změnu klimatu. No samozřejmě. Jo, takže to asi, jo, takhle, je to tak, ne, že... Ne, to tady přírodní evoluce a proces tady vždycky byl a je to cyklické. Přesně tak. Jako. Lidský život je poměrně krátký, takže jako to, co se udá v období 10-20 let, to vlastně vůbec nic neznamená. A já, i když to můžu srovnat, jako říkám konkrétně třeba s těma 60. letama, že fakt jako zhruba od 65. roku do roku 69 byly tady tak nepříjemná léta, tak prostě nízké teploty. A taková zima, pamatuju si na to velice dobře, jezdit pod stan znamenalo nabalit se pořádně, aby člověk neonemocněl, aby se nenastyd. Tak jako jo, to srovnání my tady máme. Máme i srovnání, tak jak si o tom mluvila, že byly 4 roční období, zatímco teď de facto jsou 2. Zima a léto. Ano. A ty to mezi tím, jak si nechybí. Tak takový je vývoj. Ale když jsme teda v té Itálii, tam začíná být horko, začíná tam turistická sezóna. Ale já bych možná ještě, než se dostaneme k turistice a třeba i k tomu, jak vypadají pláže a jestli prostě se tam počítá s normální sezonou, tak já bych se vrátila ještě k těm eurovolbám, o kterých jsem se zmínila. A právě ráda bych se zeptala, protože ty seš členka Légy, víš, jak to dopadlo pro Légu, my jsme se tady o tom bavili, abych byla úplně upřímná, předpokládala jsem, že ten výsledek bude lepší vzhledem k tomu, jak Giorgia Meloni politikaří a neplní ty své předvolební sliby, ale dopadlo to tak, jak to dopadlo. Kolik má Léga europoslanců a jaká teď je tam situace, protože, jak jsem se dočetla, tak tam Matteo Salvini se měl vyjádřit, jako že tam došlo k převratu a tím zřejmě
měl na mysli to, co se děje teda v Europarlamentu. Ale to ještě pak rozebereme. Jak to vidíš ty, Moniko? No tak, co se týče těch voleb, tak ano, samozřejmě každý z nás si myslel tak logicky, tak jak jsi se vyjádřila, že teda by tam měl být nějaký markantnější, jakoby lepší výsledek, ale ten výsledek byl teda v přesném poměru k těm bývalým, k těm minulým politickým volbám. Ano. Takže vlastně se dosáhlo stejného, o něco malinko lepšího, dá se říct, i výsledku. Bohužel se to nedá srovnávat s tím těma předešlejma eurovolbama, protože to byla úplně jiná situace. A bohužel samozřejmě jich bylo mnoho těch poslanců, europoslanců za Ligu, no tak teď samozřejmě tedy ponížili. O kolik máš nějaké týče, čísla? Co se týče, k tomu dojdu, co se týče tý Georgi Meloni, tam jsme se nějakým způsobem bavili, dělali jsme si sondáže mezi lidma, protože já jsem, jak už jsem předtím říkala, měla tu možnost opravdu být v terénu a mluvit s lidma, protože my jsme to tady měli o něco obtížnější ještě, jelikož ve městě jsme měli zároveň i komunální volby, ano. Takže vlastně pro mě to znamenalo šílený období opravdu od toho dubna a skončilo to až toho 24.6. Takže minulý týden, protože jsme měli ještě k tomu druhý kolo, protože v Itálii je druhý kolo i u těch komunálních voleb, i když se teda přemýšlí, že by se to teda u těch větších měst mělo jakoby nechat jako jenom na tom jednom kole. No, to uvidíme, jestli tam bude nějaká změna, nicméně teda bylo to velice náročný a tam jsem právě měla možnost přímo s těma lidma mluvit a ti, kteří vlastně volali bratry Itálie, ano. Tak oni vůbec nemají ani ponětí, jsem si nějak jako zjistila, jako koho má vlastně pod sebou ta Meloni, že jo, jaký ona má lidi. Teď si vemte, že třeba na komunální úrovni většinou ty lidi jsou naprosto neschopní, protože samozřejmě, aby se rozrostla, tak nabrala úplně všechno, teda odpad i třeba od socialistů, od progresivců, kdokoliv se prostě přihlásil, tak ten byl vzat a dopadlo to tak, že vlastně v našem městě jsme měli komunální volby, teda Lega, samostatně proti Forza Italia, která se dala dohromady s Fratelli Italia proti nám, jo. Ano. A prohráli samozřejmě. Takže tam v tom, tak nějak jako i po té Itálii celý, kolik bylo, asi 1117, mám takovej dojem, obcí a měst, který měli zároveň s eurovolbama ty komunální volby, tak co vím přesně teda, tak volilo 2 miliony 100 tisíc Italů volilo přímo Legu, jako. Ano. A bylo by to samozřejmě víc, ale byla tady obrovská absence vlastně 50% vůbec Italů, který se k těm volbám nedostavili, což je špatně, což něco samozřejmě znamená, že jo, že lidi jsou tou politikou už znechuceni, je tady nedůvěra, že jo, a tak dále, jo. A takže jako normálně, když tady žijete a vidíte, že vlastně spousta nových starostů má Liga, navíc ještě než ty, co měli, že jo, a teď vidíte potom najednou ty eurovýsledky, jakože zase Meloni, jo, tak si říkáte, no jak je to možný, že na tom komunálu vlastně tam, kde dali starostu Fratelli d'Italia, tak většinou prohráli, jo. Takže jako je to opravdu zajímavý. A co tak nějak lidi jako říkali prostě, oni ani nějak nestudují, jako co zatím by mohlo být.
a co bude dál, a to, že by se třeba mohli ocitnout úplně na nějakým jiným vlastně spektru, že jo, a oni prostě volejí lidi, protože ona je premiérka. Jasně, jo? Ano. A bez toho, aby přemýšleli prostě co dál. A to, že tam má spousta dalších jakoby lidí absolutně neschopných, má málo lidí, který by vůbec za něco stáli, to musím říct jako upřímně. Jo, tak nějak lidi nezajímá, je tady dost velká, jako bych řekla, nechuť možná i informovat se, nebo už takový to pohodlí, že prostě vybereme si toho jednoho pastýře a budeme dělat ty ovečky a půjdeme za ním, on nás někam zavede, že jo. Jo, nechuť přemýšlet a tak nějak jako zamyslet se. Vidím to, opravdu globálně to vidím, jako určitě. Tady po celé Evropě. To není jenom Itálie, jo. To bychom se samozřejmě bavili úplně o něčem jiným, že jo, to naše i volby v České republice za to hovoří, jo. Ano. No, i když bych řekla, že teda spousta lidí v České republice aspoň ví teda, co to znamená Aspen Institut. V Itálii jako málo kdo to ví, jo. To jsem jako docela byla jako zaražena, protože bych řekla, že v České republice, kdy jako mnoho lidí opravdu ví, o čem je řeč, jo. Kdežto v Itálii tyhle ty jakoby další věci, ty nějak jako nevím, no. Ale viděla jsem, že i ty třeba, kteří kandidují nebo řídí třeba ty komunály, tak jako mají opravdu, soustředí se na ty znalosti vlastně na tom svém písečku, eventuálně ještě jakoby okresní, maximálně regionální, ale to, co se děje prostě někde ve světě, tak to taky jakože že moc ne. Takže taky to tam není zas moc jakoby rozšířený, protože co se týče těchto otázek, která, tak to jsem většinou odpovídala já jenom těm lidem, ano. Když přišli k tomu petičnímu stánku a ptali se na něco třeba ze zahraničí, z Evropy a tak dále, jo. Protože ten pocit, jakože jsme měli prakticky ano, jeli se komunální volby, ale tam většina se opravdu zaměřovala vyloženě na ten komunál, který byl ve stejný den jako ty eurovolby, takže jako na ty eurovolby jsem tam de facto odpovídala já. Taky to není dobře, že jo? Taky si myslím, že by měl být větší rozlet z toho důvodu, že to, co se upeče na Evropě, když to tak řeknu, nebo ano, v Evropě, ano. Jo? Tak i ten komunál bude podle toho muset jakoby klusat, že jo? Samozřejmě. Takže Moniko, já se jenom zeptám tady na to. Tady u nás byla účast v těch eurovolbách zhruba asi 36%. A neřeknu to teď úplně přesně. Jo. Ale víš, že já jsem se na tebe obracela s tím, že ve světě, nebo v Německu se mluvilo o tom, že je strašně nízká účast ve volbách v Itálii. Nakonec to dopadlo tak, že to bylo 50%, což vůbec vůči nám je to teda jako mnohem víc. Myslíš si, že tam hrálo v tom, že těch 50%, aspoň těch 50% jste dosáhli, i to, že právě byly tam komunální volby, to znamená, že se určitě těch lidí to týkalo každého osobně, tudíž spíš zvedli teda ty zadky a šli volit. Kdyby to byly jenom eurovolby, výsledek by byl asi jiný. Stoprocentně. Stoprocentně jsem si naprosto jistá, že to bylo tím, jo. No. A vlastně co se týče těchto evropských voleb, takže ta Liga by měla mít teda, jestli se nepletu, 8 těch zástupců v Europarlamentu. Velice smutné je, že vlastně se dali dokupy, ještě když už mluvíme o těch evropských volbách, vlastně sociální centra, a zvolili do Evropského parlamentu tu anarchistku Ilaria Salis, která byla vězněna, právem vězněna, že jo, v Maďarsku. Ano. A mimo ní se tam dostal dokonce mimo Lukánu, který byl taky ve vězení, teda v Itálii, za to, že vlastně napomáhal nelegální migraci a tak dále. Jo. Takže samozřejmě to bylo u zelených, ano. A u že jo, Aliance zelených a levice, takže
ty tam udělali krásný, teďkon stojí na internetu moc vidět, že dělají teda ty krásné fotečky, kde je dokonce i rakete, která tam je v těch krásných červených šatech a s šíleně chlupatýma nohama v teniskách a jako je to celkem jako opravdu teda obrázek úplně neskutečný. Je tam ta Ilaria Salis, Mimo Lucano, ona, ještě tam je jeden pán s ochranným zabarvením, ale nevím teda, odkud je a jak se jmenuje a za koho je, takže to netuším, ale nicméně to je stejně nějaká ta levicovo-zelená sféra. Jo. To jsou extrémně progresivistický živly, který teda jako můžou působit na někoho, jako že to jsou protestní strany, že když jim teda dají, vemou tu volbu jejich, takže vlastně jim dají hlas jako protestně, jo. Ta, jestli ta mladá generace, která má ten pocit, že musí vlastně stát proti té společnosti anebo zajetým konvencím a tak dále, tak oni si myslí, že musí takhle protestně teda hlasovat. Přesně. Takže díky tomuhle pocitu těch mladých, jo, kdy se vymezují vůči něčemu, tak to nakonec dopadne tak, že si podřezávají sami pod sebou větev. Určitě. A teď, co se týče ještě vlastně toho protestního, těch protestních hlasů za tu Ilarii Salis, tak to nemohl být nikdo jiný, než teda ty různý aktivisté z těch generací, takový ty, co se jakoby přilepujou a tak dále. De facto vlastně ten volební výsledek za tu Ilarii Salis by se mohl hodnotit jako vlastně sčítání, jak se dělá sčítání lidu, tak sčítání vlastně, nebo pravděpodobně sčítání nějakých těch, jak bych řekla, členů sociálních center, jo. Ano, to znamená neziskové de facto. Ano, přesně tak. A těch různých prostě podredovaných a nafetovaných a tak dále. A opíchaných. No a aha, tak. No, zajímavé je to, že člověk by si řekl, dobrý, no tak teďkon teda, když ji nějakým způsobem dostali z toho Maďarska do té Itálie, že jo, takže třeba, já nevím, po domluvě, že jo, toho tatínka jejího, že by mohla teda jako prostě držet pusu a krok, jo, ale ne, to se nestalo, ona opět tady orodovala veřejně za to, že vlastně okupovat byty je správné, že každý má mít nárok na bydlení a to, že si prostě ten byt jakoby vezme, usurpujou, že se tam prostě nabourá, uzurpuje, takže je to vlastně správné, jo. Mm-hmm. No takže toho se samozřejmě chytila středopravice italská a udělali na ní takovou jakoby udání za instigaci vlastně k delinkvenci, jakoby k provádění. Navádění, ano. S tím, že ale bylo samozřejmě vidět i několik dalších proklamací Viktora Orbána a byly tady články v novinách, tak, že teda Orbán to nehodlá jakoby tak nějak úplně akceptovat a budou se snažit nějakým způsobem teda zapůsobit na, proti jakoby tomuto nějakému prostě nařízení Bruselu, že teda jako ten, kdo je prostě zvolen jako europoslanec, takže nesmí být na vlastně v žádným členském státě Evropské unie zadržován. Ano, takže tam jako se budou snažit Maďaři nějakým způsobem si teda prostě mít právo vlastně, aby se mohla dít teda spravedlnost. Takže já v to doufám, protože samozřejmě slečna, která teda se nabourala do bytů a tak dále, tam ani dokonce neplatila žádný nájmy, byť minimální, takže má dluh 90 tisíc eur, který nějak jakoby nehodlá vůbec jakože splácet anebo zaplatit.
Takže uvidíme, no, ale tohle to je opravdu teda do nebe volající, protože když si to vezmeme, takže vlastně kdo co to jsou, z části vlastně ti, kteří mají hýbat vlastně Evropou zákony, hlasovat za to, co vlastně my budeme muset dělat, tak z části, a to není jediná, ta Ilaria Salic, jsou tam vlastně normálně kriminální živly vyloženě, jo. Mm-hmm. Ano, tak proč ne, že jo, když jako lze toho dosáhnout, aby takovýhle lidi se tam dostali, protože ta propaganda tady je a spousta lidí uvěří tomu, co oni tam říkají, protože oni dostanou prostor. Oni dostanou prostor, ale a to je ten problém, že? Je to strašně nebezpečný, jestli můžu, tak já bych uvedla jeden příklad, který vlastně vyplývá z celého tohletoho, jakoby potom, jak to vyznívá vlastně, když budeme teda říkat mezi mladýma, ano. Jak jim teda ukazuje, co je dobře a co není dobře. Aha. Tyhle ty špatný příklady, kdy teda potom mladí si myslí, že mají prostě právo úplně na všechno. Jo, to nebudu mluvit, že jo, o těch potom těch různých, že mají právo jako se cítit dneska takhle a pozejtří takto, ale například, když tady teďkon tento týden, že jo, samozřejmě byly maturitní zkoušky, tak tady v Benátkách uvedu příklad, byly 3 studentky, které dostali nízký hodnocení v jednom předmětu. Ano. Oni to prostě nechtěli akceptovat, tento to nízké hodnocení, a jako byla tam zřejmě jako nepřipravená vůbec jako dobře, tak nějak ta třída. Každopádně těch nízkých hodnocení bylo docela dost a oni prostě se rozhodli, že to nebudou akceptovávat. Takže když si vypočítali, že už mají víc než 65 bodů z těch předešlých vlastně zkoušek, tak prostě se rozhodli ve třech, jako že budou demonstrovat jejich pocit křivdy tím, že budou mlčet u ústních zkoušek. Takže oni se ukázali, jakože oni mají právo na vyšší jakoby bodové odhodnocení, neakceptují prostě neúspěch. Stále se mluví ve školách, že chudáky nebudou nechávat propadávat, jinak by z toho mohli mít nějaký, že jo, mentální problémy, že jo, a tak dále. A nebudeme je zatěžovat, proč by se měli učit násobilku a tak dále, jo. A tady prostě už opravdu tohle je strašně nebezpečný, protože jako tohle k tomu všemu, co se ukazuje, i toto, že se zvolí anarchistka, která má nějakých 9 prostě řeknu přestupků, dejme tomu, ano. No, pak si člověk říká, jak je to možný, že tamhle někde se ukází de facto práci. Je to delikventka, když to vemeš. Ano, je. A je v procesu vlastně, že jo, kde byly teda videa, kde byly fotky, jak mlátí taky, že jo, ty lidi, že jo, a tak dále. No a předtím, že jo, spousta dalších, jak tam házela, plivala na policisty a tak dále, ještě v Itálii předtím, a co všechno dělá, nabourávala se prostě, že jako delinquentka prvního ražení. A ona se prostě dostala do toho europarlamentu. Tak jak to vypadá teda, z čeho si má ta mládež vzít příklad? Co tady, jak bude vypadat ta civilizace v budoucnu? Teď už teď to je problém, že jo? No tak samozřejmě, když, jak jsi mluvila teda o těch studentkách, tak nebude to asi nic chytrýho a oni de facto takhle protestují naprosto nesmyslně a problém je ten, že tam není taková autorita, jo, a že, která by rozhodla a prostě oni by byli vyhozeny z té školy a mají smůlu. Jo. Musí existovat nějaký trest samozřejmě na takovéhle chování, protože to je de facto anarchie. To už tady není žádný řád, ale to je anarchie, která se převrátí do chaosu. A jestli
budou lidé volit tímto způsobem, tak jim skutečně budou vládnout a budou o nich rozhodovat hlupáci. A ty následky si pak všichni ponesou. Já v tom nevidím v budoucnu, že by to byl nějaký přínos pro lidstvo, pro lidi. A naopak je to obrovský zmar a jako hlupák se nezachová nikdy moudře. To znamená, že těch situací, které budou vyhrocené v budoucnu a budou tam těžké dopady, tam opravdu vznikne bezvládí de facto a no, ta prostě anarchie bude pokračovat a bude se to ještě zhoršovat. No. Tak asi nevím, ale měli by si všichni dost zodpovědně uvědomit, že asi tohle to ne. A co vlastně chtějí? A já, když slyším projevy i tady u nás mladých lidí, jak reagují nějaký ty komenty, tak si říkám, a co vlastně oni chtějí? Oni chtějí jenom nadávat. Jenom nadávat. Víško, mě připomínají teď lidé takovýmto chováním, kdy jsou drzí, kdy jsou zlomyslní, tak mě připomínají opice. Jo? Ano. Primáty v pralese. A k tomu my míříme. Jako já řeknu kacířskou věc, a sice práce vyšlechtila, udělala z opice člověka a člověk bez práce se stane asi takovým primátem takové úrovně, jako je opice. No jasně, tak k tomu, že jo, vedla celá tahle ta konzumní společnost, aby se člověk nenamáhal ani myslet. Ale nejhorší na tom je, Soňo, že potom ty rodiče těchto chytráků mladých, jako, tak oni ještě za nima stojí. Tam zrovna třeba ty studentky, že jo, máma, já jsem na ní hrdá, jo, prostě, že ona má právo se cítit jakoby nedoceněná, že ona má právo se cítit, že celý rok studovala, nebo jo, a že tohle to prostě není výsledek, no tak jako víte co, všichni víme, že člověk u zkoušek může být taky nervózní, že jo, může tam být nějaká tréma a každý z nás máme pocit, že jsme se toho víc naučili, ale že třeba i tou témou jsme se tam spletli stokrát. Já jako to u mě to fungovalo, když byly 10-minutovky, 20-minutovky, jak byly zkoušky na čas, tak prostě já měla trému a tak jsem se snažila honem rychle a taky jsem tam nasekala třeba chyby. Jakmile to byly nějaký zkoušky, kde teda to nebylo na minuty, tak jsem to měla perfektně, že jsem to věděla, ale to je normální, že jo, to neznamená, že já jsem prostě mohla jít tamhle prostě protestovat, že kdyby to nebylo na 10 minut, ale bylo to na půl hodiny, takže bych to měla dobře, že jo. Víš co, oni si pletou povinnosti s právem na to cítit se neustále konformně. A ano, to prostě nejde, jo. Takový ten diskomfort, to nepříjemný, ta tréma a tak dále, člověka může posunout někam dál, protože všechno vlastně my se učíme pořád, celý život, že? Takže ano, lze si z toho vzít ponaučení a lépe se připravit. Ponaučení, Soňo, z toho, že je potřeba taky umět reagovat promptně a rychle. Takže v tom nás to učí samozřejmě tyhle ty věci. Jsou situace, kdy nemáme čas si něco rozmyslit a musíme okamžitě zareagovat. Ano, to je pravda. Ano. Já bych ale k tomu dal ještě jedno měřítko, že oni chtějí mít vlastně ten komfort a nebejt nervózně, mít ty deprese. Ale v momentě, kdy má nějaký problém někdo jiný, kdo není z toho jejich názorového spektra nebo z té orientace, tak na něj jsou prostě ty přísné parametry, to je to netáhlo, ten dezolát, ten má povinnost makat od nevidím do nevidím a nestěžovat si a platit daně a když něco vydělá, tak okamžitě jít na úřad a přihlásit a odevzdat desátky, ale když jsou to oni,
tak oni můžou vlastně de facto cokoliv, a když se to nedaří, tak to není jejich vina, ale je to vina někoho jiného, ano, že školy, přesně řek, ano, zaměstnavatele paní a podobně. Učitelky, která je neschopná je naučit. Je pravda, že pedagogové prostě někteří jsou schopnější, někteří méně, ale pak je to na tom, na té píli úsilí žáka prostě naučit se to. Ale on je to také právě takový ten hromosvod, kdy jako to dítě za to nemůže, že má tak špatné známky, protože paní učitelka neumí učit, neumí vykládat látku a tak dále. Takže i o tom to je, že se hází vina na někoho jiného. Já si pamatuju, že když já jsem chodila do školy, tak to nebylo žádné mazlení, tak my jsme byli opravdu, jako to bylo tvrdý, docela hodně tvrdý. A pakliže někdo něco proved nebo neudělal tak dále, a paní učitelka, tehdy soudružka, ale já jsem stejně říkala vždycky, paní učitelka si pozvala rodiče. Nestalo se, že rodiče by prostě, když ta vina tam byla nějaká, že by to dítě bránili. Naopak, ty řekli učiteli, řekli, vy si to s ním vyřiďte hned tady a prostě a vůbec neváhejte a jednomu vražte a tak jako, ne, to jako ano. To ne, ale opravdu ty rodiče měli víc rozumu, protože věděli, že to dítě, že se musí vychovat, že prostě se musí nějakým způsobem i třeba donutit mnohdy, aby začalo něco dělat. A ne, že se bude jenom flákat, protože ten, kdo profláká ten svůj čas a ničeho nedosáhne, nic se nenaučí, to tak pak je teda také odsouzen k tomu žít, buď to na okraji někde, jo, a nemá pak šanci, nemá šanci prostě smysluplně potom něco dělat. Někdy se stává, že to trvá třeba někomu delší dobu, že prozře, že třeba na té základce to bude tak nějak žaves a pak se dostane dál a dělá školu, která ho baví a pak třeba zaměstnání, který ho moc... Takže ještě tam třeba nejsou tak vyhraněné zájmy u některých dětí, ale o tom přístupu prostě tady je autorita, která má slovo a té se podřídíš té autoritě. Ta autorita totiž něco umí, něco dokázala. Takže je to vlastně takový vzor pro toho mladého člověka. Tak by to, myslím, mělo fungovat. Ale teď je to opačně. Nefunguje to tak. A tím určitě se k tomu vyjádříš. Povídej. Tady v Itálii bohužel čím dál tím častějším jevem se stává to, že často si rodiče i na toho profesora nebo profesorku počíhají a dokonce se dostávají i na fyzické jakoby urážky a nejenom a taky přímo, nezastaví se jenom u toho, že by toho profesora nebo učitele nějaký nadávky ze začátku, to jsme docela z toho byli všichni takový, jak si to někdo může dovolit, že jo? Protože furt my si to ještě pamatujeme, že přece jenom ten učitel byl nějaká autorita jako taková. Ale to už zdaleka není, takže tady jakmile se křivě podívá, nebo ten případ učitelky, kdy teda si děti do ní trefovali, dokonce jí zasáhli až do oka, že jo, že měla teda problém s tím, že naštěstí teda to dopadlo dobře, ale málem přišla o zrak, tak ona potom samozřejmě je seřvala v tu chvíli a oni ještě ke všemu ty děti byly takový, že ne, aby se lekli, že něco spletli a že mohlo prostě dojít k nejhoršímu, ale oni to řekli rodičům, jak ona na ně jako řvala a ty rodiče ještě prostě byli u ředitele si stěžovat a chtěli, aby byla jakoby odejita a takový, jo. Až takhle jsme se dostali. Chtěli potrestat jí, ale to, že co udělali jejich ratolesti, tak to nikoho nezajímalo. A to opravdu dneska není nic vzácného toto. Ano. Takže i to je další výsledek vlastně toho, jak té liberálnosti, že? Ano. Ano, to jsou ty evropské hodnoty.
správné, jo, kdy prostě žáci si budou kopat do učitele, jo, protože se jim nelíbí, že od nich něco chce. Tak to je takový, ale to už pomalu tady bylo v 50. letech v Americe, kdy my jsme četli knížku Čtvrtý obratel, my tady vlastně několikrát jsme ji pouštěli, tak. A tam je taková několik kapitol právě o tom, jak ti hlavní hrdinové, jak šli učit, jak to byl profesor a také vysokoškolsky vzdělaný ten Jerry. No a čeho se dočkali v té třídě, tak to bylo něco, to bylo prostě šíleného. Já jsem, když jsem to četla poprvé, tak jsem to brala jako, že teda takovéhle chování dětí, kdy učiteli dělají prostě to nejhorší, dokonce ho zavřeli někde, zamkli na kadibuce a takový, tak jsem se tomu smála, ale vidíte, pomalu ta situace taková tady nastává, že budou děti terorizovat své pedagogy. No. No hele, víš co, přesně, my jsme to četli jako román. My jsme tomu tenkrát moc nechtěli jakoby, že věřit, jako že to někdo mohl napsat, jako že se něco takového stalo. Ano. Jo, my jsme opravdu tyhle ty věci, jako já si pamatuju, já tu knížku četla taky, sice s odstupem nějakých 25 let asi potom, ale já jsem to četla jako román prakticky v té době, jo. Ano. Ale teď se vlastně nad vším, čím co čtu, se nad tím zamýšlím. Dneska úplně náhodou jsem se podívala na rýlko jedné studentky ze Švédska, která studuje na jisté univerzitě v Americe a natočila jakoby takový rozhovor, jakože se s těma svýma spolužákama, že se je ptala na hlavní města a bylo to naprosto šílený ty odpovědi, že oni vůbec netušili, jako jaký státy mají hlavní města a nakonec prostě se tam, jo prostě třeba hlavní město Švédska, tam jeden odpověděl, že IKEA, jo, třeba. Jo. Takovýhle, ano, jo. Ano. No, ano, ale další šílenosti, jo, jako hlavní město třeba Německa, že to vůbec netušili, tak potom teda aspoň jedna se trefila, že Hamburg, že to bylo aspoň v Německu, jo, ale tam byly ještě úplně jiný zcestní odpovědi, no ale nakonec jeden student jako se jí řekl, a proč bychom to jako měli vědět? Ano. Jo, takže to se, tam už je to prostě dál, tam, jak jsi říkala, v 50. letech už bylo to, co tady nebylo a teď je to tam opravdu už na tý, mezi studentama opravdu na tý šíleně ještě další level. Nízký, jo. Jakoby ten level, ke kterému vlastně naše evropské školství se chce dostat, že jo? Protože ano. Má tu Ameriku jakoby příkladem. Jestli můžu, já bych tomu řekl, v tom školství je to opravdu problém, co já jsem zažil, tak samozřejmě byli dobrý učitelé, pak byli méně dobří a tak dále, ale většinou to tak bylo, že v obecný i po roce 1989 to bylo tak, že radši se člověk měl naučit to, co potřeboval a moc s těma učitelama se nebavit, protože co jsem tak viděl, tak krom teda opravdu dobrých učitelů, tam byli takový ty podrazáci, kteří tak jako rádi koupali až nesmyslně. To nebylo v rámci nějakého prostě, že někdo se flákal nebo něco takového. Takže s těma učitelema je to těžký, nehledě na to, že v dnešní době, když tady máme ty různé národnosti, že jo, které tady jsou, že jo, tak oni sami mají problém, plus do toho ta inkluze a gender a tak dále, no tak to je opravdu problém a já skutečně ani těm žákům normálním nezávidím, protože většinou ten normální slušný žák tak nemá na růžích usláno. Nejlíp se mají ty různý grázlové, který takhle jako proplouvají. Samozřejmě ta jejich povaha, to je jasný, ale oni vlastně de facto jsou králové a slušní žáci většinou mají velký problém. Víš, Martine, během svého mládí nebo člověk pozná spoustu učitelů. Ano. Ale pak se najde jich pár takových těch pedagogů, který tě ovlivní na celý život. Nejsou to samozřejmě všichni, že by byli takhle dobří a takhle prostě tě formovali, ale vždycky se tam najde
Kdo je opravdu charakter, kdo si stojí za svým. Já jsem zažila, když jsem byla na gymnáziu, tak jsem zažila i, že moje profesorka, která byla naše třídní, tak z politických důvodů, to bylo, musela odejít, odešla teda někam jinam. A my jsme potom, vlastně byla maturitní třída, která dostala někoho jiného, ale to byl člověk, kterého já jsem poznala, to byla tak skvělá ženská, taková prostě ta její morálka, jak nás ovlivňovala, a její vlíbnost, ona byla teda velice, ona byla tvrdá na nás, ale přitom byla spravedlivá, takže já jsem v tom viděla i takovou prostě i pochopení. Hrozně jsme ji měli všichni rádi. Měli jsme pana profesora Bočinskýho na dějepis, to byla chodící knihovna, to bylo něco tak úžasné. Takže chci říct jenom tolik, že během základní školy a potom třeba dalších vzdělávacích ústavů. Člověk se setká s mnoha učiteli, ale s některými, kteří ti ovlivní na celý život a nikdy na ně nezapomeneš. Já jsem za ně velice vděčná. To jsou lidi, kteří tě formujou, tak s takovými se také setkáš. Jo, tak... Je fakt, že co jsem já zažil, lidi, kteří třeba byli jako už v dětství, tak někdo skutečně vyspěl a byl jako v pohodě a dal se s ním mluvit, ale většinou, když to třeba byli, když to řeknu, různý ty grázlové a podobně, a pak s podstupem let vlastně člověk vidí, že vlastně oni jsou furt stejní, no, že i ty hloupí učitelé jsou vlastně furt hloupí, furt stejně nafoukaný, ano. Takže jako, a pak samozřejmě někdo má takovou tu selektivní paměť, že většinou takový ty různý hlupáci říkají, a teď ty učitelé byli skvělí a teďka jsou skvělí, a říkám, jako tam prostě byly věci, které byly objektivně špatné a ty zůstávají. No, oni si to nechtějí připustit. Tak, jo, člověk se prochází, prostě i spolužáci, poznáš jejich charaktery už na té škole a potom v dospělosti se ti to jenom potvrdí třeba. Ano. Jo, takže jako lidé jsou nějak nastavení, můžou na sobě zapracovat, ale říkám, je to tam nějak dáno. A Moniko, co ty? Já naprosto souhlasím s tím, co ty říkáš. Já mám své zkušenosti taky. My jsme měli paní učitelku, která byla naše třídní, který, když se s těma svýma spolužačkama několika, se kterýma jsem ve styku bavíme, tak často na ní vzpomínáme, protože taky přesně měli jsme ji rádi, ta nás dobře vedla a myslím, že hodně k té spravedlnosti, protože ona byla hodně spravedlná. Samozřejmě měli jsme i takové, které byly nic moc, když to tak řeknu, ale tenkrát byla ta doba, že se prostě zatěly zuby a mě bylo potřeba vidět výsledky, no tak jsme hold u nich museli víc zabrat, aby jsme se to nějakým způsobem doučili, protože taky jsme měli paní učitelku, která naprosto všechno věděla, ale nebyla to schopná naučit. Ano. Jo? Ona kdyby přednášela, tak bude úplně naprosto skvělá, ale jako neměla pedagog. Tu schopnost to předat jako jasně. Tak, aby se to dobře pochopilo. No. Takže no, jako je to tak? Každý, myslím si, že tohle to zažil úplně každý, protože to nebylo o tom, že bychom měli jednoho profesora, že jo? Takže jak říkám, co se týče základní školy, tady mluvila jsem ještě spíš o střední škole, že jo, jako tak dál. Ty zkušenosti podle mě mají naprosto všichni stejný. Je to někdo byl ide, nikdo nebyl, někdo prostě opravdu neměl tu schopnost to naučit, i když to samozřejmě byl naprosto velký profík, ten člověk by se určitě ukázal nejlépe při nějakých seminářích, anebo jako by spisovatel třeba, ale jako pedagog třeba to neuměl. No, přežili jsme školu, myslím, docela zdárně. Přežili i naše rodiče, kteří to měli mnohem těžší, a i prarodiče, to ještě prostě opravdu bylo takový ten,
jako nátisk Rakousko-Uhersko, jo, přísnost na děti. Děti prostě na děti byly přísně v té době i třeba pracovali děti, také pomáhali. A to teď vůbec neexistuje, že teď jako zákaz dětské práce. A tady u nás podotýkám jenom v Africe a na jiných kontinentech děti pracují a pracují třeba pro korporace, které tady potom se tváří jako jaké jsou milosrdné, že jim tam staví školu a tak dále a není to nakonec pravda. Ale my jsme se dostali do poloviny pořadu, já bych teď navrhla, že bychom si dali krátkou přestávku. Martin má pro vás přichystané nějaké písničky. Martine, no, od skupiny Ortel nějaké novinky, takže... Novinky od skupiny Ortel, takže příjemný poslech a za chvíli jsme tady zpátky.
vás už zažil. Pocit, že mi prud se stál, hlavu někomu rozkopal a ptal se, jestli přežil. Jak pak chutná moje jméno těm, co v hubě maj, za zádama pomlouvaj a neoddělí od plasrno. Posunou se někam vejš, někam nad koruny stromů, po mých zádech jde kde komu, i zmeností, co máveš. Pomluví jak průjem slov, každá sračka z vašich úst podporuje jen můj růst a mění moje srdce v kov. Až vykalí se do běla, jazyk můj jak ostří meče, se kterým neuteče, vaše duše zbavila. Nenáviděn pro svůj sen, co má lidem odkrýt oči, do mé cesty kdo vkročí, nebude mít dobrý den. Ještě jednou krásný podvečer, vážení a milí posluchači. Vítám vás v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou. Dnes s hostem Monikou Pilony. Vedle mne samozřejmě Martin. A krásný podvečer. Přejeme vám příjemný poslech. My jsme v první části před koncem došli vlastně na téma školství, protože dneska je vlastně poslední vyučovací nebo nevyučovací, ale poslední den školního roku a po prázdninách už to bude další školní rok, takže trošku jsme na toto téma se zastavili a řekli jsme k tomu naše postřehy. Takže Moniko, slyšíš mě? Ano, jsem výborně. Zde, slyším. Tak a teď já bych, protože tohle už jsme teda probrali, tak já bych se vrátila zpátky vlastně k
k těm eurovolbám a k tomu, co se děje dnes, jak vypadá situace při obsazování nejvyšších postů. Víme, že Giorgia Meloni se poměrně jako přátelsky stýkala s Ursulou von der Leyenovou. Vypadalo to, že je to takové přátelství a to. A teď bych řekla, že Itálie není nikde na těch nejvyšších postech, že je trošku jako upozaděná. Zeptám se tě, ona dokonce se zdržela hlasování, jo, o VDL, to nevím přesně, to nepřeložím, ale v podstatě obsazení těch nejvyšších pozic, takže ona hlasovala proti Kostovi a Kalasové. Je to taková zajímavá situace i v tom směru, že od 1. července bude ve vedení Evropské unie Maďarsko, to znamená Viktor Orbán. A oni dva docela tam jako zarezonovali na stejné notě. Já jenom k tomu, ještě bych tady jenom přečetla takovou krátkou zprávu, že premiérka Giorgia Meloni se zdržela hlasování na summitu Evropské unie, který nominoval bývalou německou ministryni obrany Ursulu von der Leyenovou na druhé funkční období předsedkyní Evropské komise. Zatímco hlasovala proti bývalému, tak vidíš, který nominoval, tak tady je taková nepřesnost, zatímco hlasovala proti těm dvou nominacím. Přesně tak. Ona uvedla, že dohoda před summitem mezi von der Leyenovou lidovou stranou, to je EPP frakce, ano, Kostovými socialisty a demokraty SND a Kalasovou liberální Renew Europe o nominaci tria byla špatná v metodě a v podstatě, takže se jí to nelíbilo. Jak se díváš na ty rozporné reakce Meloniové? Vysvětlím. Všichni jste viděli paní Melounovou, jak se nám všude krásně ukazovala, všude do ciziny vždycky s von der Leyenovou, kam dojela, tam pustila chlup, jak se říká, všude se dechali nějaký peníze, že jo, a tak dále. Velká divadýlka, speciálně teda se Zelenským, což teda opravdu nechápu, ale je mi to přímo jako proti srsti, když se teďkon tvoří vlastně, že jo, ten Evropský parlament a tak dále, tvoří se tam ty různý skupiny, co on tam vůbec má co dělat, jako jo. Když se podíváte, že oni tam všichni jako jednají, těch 27 států, a všude na fotkách uprostřed je tenhle, tohle malý pivo zelený. Jo, to se omlouvám, jako jestli jsem se vyjádřila. Dobře, takhle, ale mě to jako uráží celkem, abych pravdu řekla, co on nám má, co do toho jakoby kecat, jo. Ať počká někde tamhle skovanej, až se to všechno utvoří a ať si potom pokračuje v nějakých jednáních, jo. Mimo jiné ještě odskočím, jako byl zachycený Orbán přímo v nějaký diskuzi, přímo jako se Zelenským. Mám takový dojem, že teda nebylo jakoby, bylo vidět na videu jako akorát posunky a takový, jako že to vypadalo docela jako hodně, jakože hot. Jo, tak nevím, jestli tam například neřešili nějaký ty maďarský menšiny na Ukrajině. Každopádně jako ten zvuk tam u toho není, jo, takže to je taky docela zajímavý, už se těším na to maďarský předsednictví, abych pravdu řekla. Nicméně vrátím se teda k tomu, abych vysvětlila, co se týče té Melounové teda celý tohleto divadýlko. No, několik měsíců, kdy Melounová prostě se vyjadřovala přímo jakoby veřejně, ano, ne jako, že to někde třeba to, ale opravdu veřejně se vyjadřovala, že podpoří von der Leyen a dělala to proto, aby von der Leyen viděla, aby Ursula viděla, že prostě má v ní tu podporu. Proč? Protože
Melounová si myslela na místo předsednictví, jakoby ne ona, ale chtěla tam svého straníka, který se jmenuje Fito. Jo? Takže ona prostě největší kamarádka tamhle prostě dělala ústupky za Itálii, tamhle nás někde jsem tam prodala, ano, jo? A tak dále. Všichni jsme viděli, jak se chovala, mezi tím samozřejmě lidi vůbec nic nepochopili, ale to je další věc. Nicméně dopadlo to tak, že vlastně najednou přišlo k tomu rozhodnování a najednou ona zjistila, že jako není ta královna, jako, že ona prostě byla přesvědčená, já to jsem viděla, není, že byla přesvědčená, že ji všichni berou, že prostě ona, ale proti těmhle lidem, jako kdo může dneska věřit těmhle lidem, to je opravdu velice, ale velice naivní, jako jo. No, takže, ale zas na druhou stranu je tady potřeba říci, že kdyby ona bývala dostala toho svého Fita na to místo předsednictví, no tak věřte tomu, že ona by ji plně podpořila. Ano. To, že ona vlastně se jakoby, jak se tomu říká, astenuta, teď mi vypadlo zdržela. To slovo, že ona zdržela, ano, děkuji ti. Že to, že ona se zdržela, tak to je vlastně to její osobní, že jo, že prostě vlastně neuspěla, ano, s tím, že byla přesvědčena, že tam prostě bude ten její Fito, jo, jako. Jo, to bylo vyjádření zklamání. Se dalo no, to bylo ano, to bylo vyjádření zklamání svého nějakého protestu, protože ona byla přesvědčená, že prostě ona je tak dobrá a všichni jsou ty její naprosto kamarádi, že ona se všude ukázala, ona povolila tamhle všechno, že jo, pro Ukrajinu, tohle tam, ano, tyhle ty její vlastně, že jo, přehlídky, že jo, kdekoliv, že jo, s Trudeauem, se Zelenským prostě a s těma všema možnýma postavičkama, že jo, von der Leyen, všude tamhle, do Egypta, do Tuniska, všude. Ano, prostě, no tak jako jasně, no tak to byla přesvědčená prostě, že bude mít to místo předsednictví profita, no a najednou bum, a ono to tak není, jako jo. Hmm. No takže samozřejmě teda, jako neříkám, že neudělala dobře, samozřejmě, jako jo, jako, ale říkám, ta, jestliže by tam měla toho Fita, prostě to místo pro něj, tak okamžitě podporuje von der Leyen. No samozřejmě. Jo, jako to prohlašovala veřejně a často, aby von der Leyen viděla, jo, že to tak bude, takže jako pozor, jo. Jako jenom, že se přepočítala, prostě asi přepočítala neumí se dobře počítat. No, přepočítala se, no, asi byla naivní, ona je celkem naivní v některých věcech, která bych řekla, protože jako některé věci se nedělají. Co si budeme povídat, jako některé věci no, je to tak. Jo, mají cenu a některé věci prostě nemají cenu. A jsou věci, které mají tak vysokou cenu, že ani za největší peníze, nebo za jakoukoliv prostě, za jakýkoliv korítko, tak to se prostě nedělá. No, ona jenom rybička, víš, ona není no, žádná štika. A potom, no jasně. A potom další věc, co se týče teda ještě Viktora Orbána, že jo, no a tím, že ona teda do toho svého ECR vlastně nabrala ty Rumuny z AUR, tak vlastně v tom ten Orbán vlastně nebude v té její skupince. To si myslím, že ona s tím počítala taky, protože věděla, že AUR není s Orbánem za dobře z toho důvodu, že ono to bývalo, ono to vypadalo jakože se to jakoby uklidní, že s tím AUR i jako ten Fides, jo, že se zapomene na nějaký ty, jako, ale ne, protože jako zrovna nedávno právě ten AUR zase jako nějakým způsobem se vyjádřil, jakože že potáhne se prostě jakože na, je tam problém s těma menšinama maďarskýma v tom Rumunsku a další věci, jo, takže tam prostě to zatnul tipec, jak se říká Orbán a ne. A řekl to prostě, že jako v žádným případě
že teda jakože ve stejné skupině s touhle stranou nebude. Myslím si, že trošku i ta Meloni se chtěla jakoby si to udělala něco, jakože, že to moc dobře věděla. Ano. A že se myslela, že když teda nebude mít v tom ECR-ku toho Urbána, který vadí vlastně von der Leyen, že jo, a těmhle těm socanům a tak dále, že to bude další jakoby pojistka na to svoje místo pro toho Fita, jo, ano. Že tam, ale tam se teda přepočítala, takže jako ne. No, tak jako to víš, jako politika je, se říká svinstvo a je to tak, to je prostě tady se melou velký peníze, velký kontakty a nic není zadarmo a jsou vždycky zatím ještě větší peníze nebo spíš očekávání. Podívejme se na Lejnovou a její začerněné zprávy a objednávání vakcín přes SMSky a tak dále. No teď bych chtěla zbrojit, že jo? No a teď, přece, ano, jo? Samozřejmě, teď je zase tady ten trend, jo, a na Ukrajinu a ona tam řekla, že ty, co budou podporovat Ukrajinu, tak s tím, že půjde a takový je to, prostě se to tam mele, je to hnusný. Jedním a nebezpečný. Nebezpečný. Ano, jako je tam, pachuť. No, takže uvidíme, co teda Orbán teďka v tom předsednictvu určitě bude víc platný, než vzpomeňme na Petra Fialu. A tady bych taky možná zmínila právě Meloni, která se mu také tak podbízala, že by chtěla být také taková, jako je on. No. Tak tady vidíte takový to pokrytectví, který tam je, jo, jak oni si tak pochlebujou společně, poplácávají se. Mezi sebou. A klidně se pak podrazej. Jo. No, takže. Ale úplně, jako, a já jsem to ale čekala, já jsem nevěřila tomu, že by ta von der Leyen jako byla schopná prostě nějakým způsobem tam stejně jako vyhovět na tak vysokém místě. Mimo jiné Tajány samozřejmě, který je s liberálama, že jo, Forza Italia, ano. Který je teda složkou této koalice středopravé, tak v Itálii, tak ten tam okamžitě jakoby na tiskové konferenci začal mluvit o tom, že jako že ne, že jako určitě řekl, že jako s ECR se musí jako vést dialog a že určitě se něco najde, že to jako není jako, že jsou úplně zavřený dveře, tak jako tohle, že jo, takže jako, že něco by se někde mělo prostě najít, jo, že to je, no takže jako to nemusím ani komentovat dál, protože to jsou opravdu takový výstupy, jako že to nemá. Ona je ještě otázka další, protože vše souvisí se vším a na každou akci je reakce, tak my můžeme počítat i s tím, že tam vznikne nějaká nová frakce, že se tam vytvoří. S tím můžeme počítat rovnou. Přesně tak. Máme tady Orbána, teď tady máme ještě další prostě docela silná uskupení. Já bych možná zmínila i teda našeho Babiše, který také by potřeboval někde se dobře upíchnout. A to, když odešel z Renev, že jo, vlastně tak. Od liberálů, od Macrona, tak určitě, že? Tak podívejme se, jak uspěla Marine Le Pen. To se také může projevit. Mám pocit, že asi ID, jestli bude dále existovat, jestli se nerozpadne, nebo jak máš ty nějakou představu o tom, hele, jak by to mohlo. Italové drží absolutní ticho, jakoby žádný, nedostáváme vůbec žádný informace, abych pravdu řekla. Ano. Ani jako vysoce postavený lidi, jako to, co se tam prostě děje, jako teďko v tom europarlamentu, je to úplně jiný svět, je to úplně něco, jakože teda, co tam se děje, tak to se samozřejmě postupně můžeme nějak dozvídat kousíčky, jo, ale také si myslím, že tam teda jako vzniknou úplně nový frakce a vzniknou tam prostě takový, jakoby, že
jak se tomu říká, míchanice různý, no, a že tam bude prostě opravdu vyloženě ten boj jako matematický, ano, proti teda aby dosáhli, vládnoucí garnituře. Jo, jasně, aby dosáhli bez vůbec toho na ten počet, aby mohli teda založit tu novou frakci, že to jako opravdu to, se musí u toho počítat. V těch nových frakcích nevidím jako problém. Tam jako, co se týče matematicky, aby celá ta středopravá nějaká sféra tam těch skupin bude několik a aby oni dohromady jakoby nějakým způsobem se dali dokupy proti právě té vládnoucí garnituře, té von der Leyen, že teda jako se to tam nějakým způsobem bude se skupovat, vyloženě se bude koukat na počet vlastně těch europoslanců, kdo má víc, šup sem s ním, že jo, a dáme to matematicky dohromady prostě a pak tomu celému jako možná bude moc nějakým způsobem jakože mít do toho, jak jakoby nebo nějakým způsobem jako koordinovat možná ta Marine Le Pen. Mm-hmm. To se všechno dozvíme, nikdo nic neříká, nikdo nic prostě u nás v Itálii v žádném případě prostě. Mně to připadá jak nějaký embargo na informace, protože vím, že ty dotázaný, kterých jsem se osobně ptala, že kdyby to věděli, jak mi to řeknou. Protože oni moc dobře vědí, že já bych s tím naložila jako tak, jak se má. Ano, takže tady v Itálii je to někdy trošku jakoby jiný to jednání než třeba někde jinde, jo, takže to se dozvíte víc o tom, co se děje třeba i v českém tisku možná, než tady jako... To víš, tady se to všechno vykecá vždycky, no. Ale no, já taky nevím, že jo, jak to všechno dopadne. Ale takhle to já vidím jako podle těch různých jakoby útržků, tak musí se to nějakým způsobem, že jo, i když už tam teda jako bude zase trčet von der Leyen, že jo, tak asi všichni udělají proto nějak, jako aby se tam udělala taková jako nějaká velká koalice a aby se to, budou se to snažit nějakým způsobem se přiblížit jako k tomu, aby eventuálně mohli zatrhnout nějaký něco. Aby vznikla prostě blokační menšina. No, aby to prostě že jako přesně, aby se tam v mnoha případech nedostalo vlastně, aby to neprošlo, protože někdy jsou právě kvóra, že jo, tak ano. Aby se nějakým způsobem mohlo narušit to kvórum právě. No, jediná výhoda snad je ta, že jako ona je čitelná, jo? Že už jí mají přečtenou všichni, vědí, co můžou od ní očekávat a vlastně teda jako nějaký velký překvapení by teda tady v tomhle směru neměly tady být. Jo, nemělo by docházet k nějakým velkým překvapením, protože vlastně všichni už vědí, co ona je zač. Tak možná to je akorát jediná výhoda. Jo, že kdyby tam byl někdo jiný, tak nevíš, čeho se můžeš od něj jako nadít. U ní to víš. A to je pravda, no. To všechno nejhorší, co se bude moc vymyslet, tak to přijde. Právě jako nejhorší, tak bavili jsme se hodně s lidma, ale i s různýma politikama tady, a tak jako prostě všichni se jakoby sjednocujeme na tom, že teda nejdůležitější témata opravdu, který již ovlivňují životy každého z nás, ať malý, ať velcí, co se týče pozic a tak dále, každého občana, tak to jsou ty nesmyslný příkazy týkající se Green Dealu a samozřejmě potom teda ta válka, která je velmi blízko, která je řízená někým, kdo je hodně daleko, což je nebezpečné. A jako každý se bojí té eskalace, protože ty různé jakoby akce, řeknu to, nazvu to takto, akce, které se dějí opravdu často
si člověk říká, jako že to může každou chvilku jakoby se stát možná to, i to nejhorší, protože ono, jako kdo by to, jako jak dlouho se to jakoby vydrží na té druhé straně. Takže dneska, jak jsem viděla ze začátku konfliktu, jak lidi se jako hodně rozdělili, jakože jednomu a druhýmu, že fandili úplně nesmyslně, když je válka, tak přece to není žádný fotbal, že jo, tam jsou mrtví, tam jsou, jo, takže jako vidím docela, že až teda na nějaké prostě ty aktivisty, tak ty lidé se pomalinku začínají jakoby sjednocovat na tom, že už toho bylo dost. A že prostě už je to jedno, jeden nebo druhý, prostě na toho už nikdo nekouká, jestli ten nebo onen, prostě ty lidi už chtějí, aby to skončilo. Dost. Lidi opravdu mají strach. Ano, a jsou i tím unavení. Ano. Protože už to je z jedné i z druhé strany. Já vím, že teď nějaká vláda, nevím přesně v které zemi, ale my tady máme všude ty fangle ukrajinský, tak ty tam mají nový zákon, že se smějí vyvěšovat vlajky pouze té země, jo, té jejich, a jinak teda už další ne, což to jsem si tak zasteskla a říkám, to by mělo být tady u nás, jo, kdy teda se mohou vyvěšovat pouze české vlajky a dost. A žádný nic jiného. Protože ta vlajka, to je atribut, že, té země. A nevím, proč by tady měli viset prostě té ukrajinizace České republiky. A tak jako bohužel, no, tady je spousta lidí, kteří se potřebují zavděčit a udělají pro svoji kariéru, protože je to o tom, že se potřebují, a čím větší nesmysl předvedou, jo, v tomhle směru, tak tím to mají jistější, a to, tak je to vlastně zrádné jednání. Takže tolik. Teď se dál ještě jedná o tom, že by se měli přejmout, nebo by mělo probíhat jednání o nových zemích, které by vstoupily do Evropské unie. Jedná se o Ukrajině, Moldávii a Černé hoře. Byť je to teda na dlouhé lokty, tak už to jednání začalo probíhat a asi to nebude úplně jednoduché. A také je zajímavá situace, co se týká Gruzie, protože Gruzie měla být jedna ze zemí, s kterou měly být vedeny právě ty podmínky vstupních parametrů od členství v Evropské unii. Ale tady se to jsem si ne, to jsem si zadrhlo. Promiň, že ti do toho skáču, jako jsem si nějak nevšimla, jako že by Gruzie byla v Evropě. No, ale jako nabídnuto jí to bylo a hrozně by se to hodilo, jo, protože no, podívej se, Arménie ta přistoupila vlastně na ty západní podmínky a to znamenalo přerušit vztahy nebo narušit vztahy právě s Ruskem, protože tady ten podbřišek toho Ruska by se náramně hodil k tomu, aby eventuálně pod příslibem nějakých lepšího života. No přesně, tak lepší. Ano, toho Eldoráda, tak jak oni to teda. A ti lidé, kteří v Evropě nebyli a kteří nemají vůbec představu, tak se naivně domnívají, že teda jim budou padat pečené holuby do huby. No, ale jasně. Je to přesně naopak. Jo? Takže tak Gruzie se tady zadrhla. Jejich prezidentka, která vyrůstala ve Francii, tak byla označena kvůli tomu, že odmítla podepsat zákon, jako je zákon Fara v Americe, nebo mají podobný zákon v Maďarsku, mají podobný zákon v Rusku. Je to vlastně o tom, o agentech, jo, že neziskovky, které dostávají peníze ze zahraničí, tak to musí mít uvedeny
že v podstatě jsou to agenti té které velmoci. Takže to ano. Se nelíbilo. Ty neziskovky jsou tam velice rozšířený. A skutečně Západ podporuje ten neziskový sektor finančně. Oni nejsou závislí nikterak na penězích vlády, od vlády, jo, nebo gruzínské, ale to všechno to je financovaný ze Západu. A to je ta chobotnice, která prolézá všude. Je to ta umělá zaměstnanost a hlavně ti lidé jsou úplně mimo realitu. A říkám, oni si to představí, že to teda bude na jeden furt, že pořád budou dostávat ty dolárky. Jo, takže protestovali proti tomu zákonu a parlament teda schválil tento zákon, prezidentka odmítla a pak následně parlament to veto přehlasoval. A samozřejmě z Evropské unie borel hned, jako tak to teda takhle ne, jo a ty. Nicméně premiér řekl, že svoboda je jenom jedna, že on ji neprodá. Tak docela se postavil k tomu tímto způsobem a má teda moje sympatie. Už to nejenom, jo, to určitě. Nejenom kvůli svému vzhledu, ale kvůli tomu, jako jak má nastavenou morálku. To opravdu mě mile překvapilo. Tak to je jedna ze zemí, která, s kterou teď není veden ten dialog za trest. Jo. To jo. Takže takhle. A opravdu si vzpomeň, tam bylo dokonce i vydírání, tam jeden euro komisař ho upozornil premiéra Gruzie na atentát na Fica, čímž vlastně to bylo takové vydírání. Jako pozor, tohle by se ti mohlo stát. Jo? On to neřekl přímo takhle, ale už ve vztahu k tomu atentátu a té situaci si to lze domyslet. Takže to je další taková jenom taková ne drobnost, ale jedna ze situací, která tady teďka probíhá. Tak doufejme, že jim to vydrží. Že tam nebudou ukorupčený politici, kteří by kvůli svému prospěchu opravdu teda tu svobodu prodali. A když si to vemeš, tak jako jak je pobřeží Gruzie, tak tam máš Tbilisi, Batumi, Suchumi. No je. A pozor, a už jsme kousek od Soči. Jo, takže to je takový území, které by se velice, velice hodilo. Nejenom Evropské unii. No, tak. Přesně tak. Takže asi, přesně asi takhle. O to tam vždycky jde, no. Přesně. Já jsem teďka trošku odbočím, když jsme tady v Itálii, podíváme se do Vatikánu a já jsem, jsem si tady přečetla, že papež Bergoglio, než se dostaneme dál, že odsouhlasil, že si má Vatikán vyrábět elektřinu pomocí solárních zařízení, aby byl Vatikán nezávislý, aby si vyrobil dostatečné množství elektrické energie. Jak rezonuje to tam nějak, Moniko? Ano, jako že by to rezonovalo úplně jako by všude ne, ale jako samozřejmě tak nějak kdo trošku chce vidět, jako co se, kde jedná, o co se jedná, no tak samozřejmě se na to podívá, ale jako je to fakt, že ten Vatikán bude mít solární systém pro energetickou soběstačnost a vlastně on to, ten papež oznámil prostřednictvím apoštolského listu ve formě motu proprio s názvem Bratr Slunce. No a bude to tedy umístěno ve vysílacím centru Santa Maria di Galeria nedaleko Říma a jako psalo se o tom, že se jedná jakoby reakci František, jakože to na Bergoglio, to jako na výzvy, které lidstvu a našemu společnému domovu přinášejí klimatické změny. Takže páně, jednou se nám papež, když už teda toho spletl hodně,
na jednu vyjádří třeba dobře, no ale pak na druhou je tu na jeden týden hlása proti globalizaci, že jo, a proti, já nevím, Green Dealu, no a teď zase na ten Green Deal, že jo, naskakuje sám, že jo, ano. Jako, co budeme povídat. Mm-hmm. Ale tak o Vatikánu teď se hodně mluvilo právě v souvislosti s exkomunikací Carlo Maria Figana, Který je to biskup, který, nebo arcibiskup, který se drží Bible a Božího slova a právě měl výhrady vůči Bergoliovi. Takže on se na něj dívá jako na svého úhlavního nepřítele, Carlo Maria Vigana. A Vigano se ohradil právě vůči němu potom, když ho Vatikán postavil před soud za popírání papežovy legitimity. Říká, že je proti bludným encyklikám o klimatické změně. To je o tom, co jsi mluvila, jak vidíš. Jo? Ano, dále přesně. Přijímání migrantů bez dokladů a požehnání párům stejného pohlaví a také odmítám a odsuzuje skandály, omily a hereze Bergolia, který projevuje absolutně se transky, nebo ta jeho moc je tyranská a to prohlásil teda bývalý vatikánský diplomat. Takže my jsme tady často mluvili právě o arcibiskupovi Carlo Maria Viganovi, o tom, že on je jeden z arcibiskupů, který by skutečně byl vhodný na post papeže. Nicméně papež se obklopil lidmi, kteří jsou loajální, kteří přehlížejí to, co hlásá, to znamená hereze. Pakliže papež začne hlásat hereze, znamená to, že tím, že vyřkne, přestává být papežem. Tak je to dáno pravidly. Takže je to taková zajímavá situace opravdu, jak se to v tom Vatikánu vyostřuje. A ty víš, že my jsme ve spojení s biskupy. Ano, tak. Ano. Ne, já jsem ti jenom k tomu, jak teď budeš dál pokračovat, jenom chtěla jako do toho zasáhnout jenom s tím, že nikdo z nás nesmí zapomenout, že on jakoby si často jakoby jednal právě s lidma, které jsou vlastně nepřátelé tohoto našeho náboženství, který vlastně jejíž vlastně příslušníci, mluvím o muslimech, ve světě křesťany zabíjí a dokonce teda přijal, že jo, vlastně Al-Tajiba ve Vatikánu a další, který například nesmí vstoupit na území dalších několika států právě protože vlastně školil a učil a hlásal, jak být ženy, tak aby to nebylo vidět a tak dále. No a když se podíváme tak nějak trošičku, co se vlastně v tom Vatikánu píše, že jo, no tak jako je tam stále, že jo, právě taková ta jakoby příchuť toho, že jo, například o Emirátech, že všechna náboženství společně pro bratrství, ano, že jo, a tak dále, udělali tam ten dům Abrahamovy rodiny a tak dále, takže ono to opravdu vypadá furt takový, jakože nenucení, taková ta salámová metoda, že jo, i tam právě, že jo, tam byl právě ten imám té Káhirské univerzity Al-Azhar, Ahmad Al-Tajib, že jo, ty podepsali toho 4. února v Abu Zabí dokument o bratrství, že jo, ale o mírový soužití ve světě, tak člověk by si řekl, jako, že je to dobře, jo, ale na druhou stranu vlastně je to neslučitelný. Je to neslučitelný, ale hlavně oni to tak nevidí, ty muslimové. Já jsem se na to ptala a oni vidí v tomto, jakože se vlastně upsali z té
katolické církve jakože do područí, jakože prostě muslimové vyhráli. Oni to vidí úplně jinak. Jo? Mm-hmm. Oni to nevidí jakože v nějaký bratrství, že všichni teď prostě jakože se zakope třeba, dejme tomu, taková ta válečná sekera a teď jsme všichni kamarádi. To vůbec neexistuje. Mm-hmm. Jako ti, kteří žijou, svůj život řídí podle Koránu, tak ty toto v životě nebudou vědět takýmto způsobem. No. Takže tohle to třeba že tohle by třeba Ratzinger v životě jako takhle nejednal, jako jo, naopak, mm-hmm. že Ratzingera vlastně dali do ústraní právě proto, že měl za zlý tomu Altajebovi právě to, že nekáže tak, aby prostě po tom masakru, co právě byl v tom Egyptě těch koptských vlastně křesťanů, jo, tak od toho najednou prostě už nebyl žádoucí, že jo, Ratzinger musel jít stranou, protože kvůli němu vlastně... Ano, protože Altajeb se nakrknul, že jo, a že nebude teda komunikovat, že jo, no. Jo, takže promiň, že jsem ti do toho zaskočila, že ty to ještě lépe rozvedeš, protože ty jsi přímo v kontaktu s pány biskupy, takže promiň. Ne, jako i my jsme neměli od té doby, když tomu to došlo, tak jsme neměli zatím ještě pořad a určitě ho uděláme tak, aby biskupové z byzantského katolického patriarchátu Timoteje Metoděj, aby mohli se k tomu ještě vyjádřit v našem pořadu. Bude to určitě zajímavé, protože budou znát i určité detaily, které v tom běžném tisku se ani nedozvíme. Jo, takže bude to velice zajímavé a uvidíme, zda kněží a biskupové, kteří žijí v Kristově slovu a neprohřešují se vůči tomu, tak by snad mohli probudit ty ostatní, kteří, mně to přijde taková letargie, jo, my se máme dobře, tak co bychom jako se snažili a to je to, pakliže bude katolická církev se ubírat tímto směrem, tak skutečně dojde k jejímu zániku. Bude tam jenom ta vatikánská sekta, která si hraje pro sebe, veme si, že tam je vatikánská banka a je to o penězích, o těch penězích to je, ty tam hrajou velkou roli. No, takže asi takhle, je to taková zajímavá situace, ano. Uvidíme, jak se to ještě bude všechno vyvíjet a myslím, že není konec a že to popírání té legitimity Bergoglia, nebo respektive papeže Františka, že je zcela na místě. Tak asi takhle. Tomu jsem chtěla. Ano. No, on vůbec ten červenec bude, myslím si, jakože bude hodně, ale hodně horkej a to nejenom teda počasím, ale myslím jako těmi událostmi, protože tam, že jo, bude pokračovat, že jo, to formování vlastně toho evropského parlamentu, další nominace a takovýhle věci a teď tam bude tam docházet vlastně k nějakým, jakoby teď se tam podíváme, jak vlastně bude nastavená ta osa teda a jaký další přijdou na nás, teda já furt jako čekám nějaký habaďůry, že jo, a i v tomto samozřejmě si myslím, že tam bude další nějaký vývoj a myslím si, že opravdu ten červenec nás čeká jakože jakoby nelehký, protože nemyslím si, že by všechno, jako co se teda uskuteční a akce, které budou, že by to bylo teda náš prospěch, bohužel. Mm-hmm. Takže se budeme muset obrnit. A ještě jednu poslední věc, protože za chvilku bude konec, tak jenom taková jedna informace, že jo, ono už se teda o tom možná někde psalo, ale já jsem to věděla mnohem dřív, protože jak já sleduji teda jako kamarádku ve Finsku, že jo, takže sledujeme spolu některé ty věci, protože to Finsko poslední dobou se stalo takovým tím pilotním projektem, že jo, na nějaký ty jakoby věci a tam teda začali očkovat na
aviária, jak se tomu říká, na ptačí chřipku, ano, ptačí ano. chřipku, lidi začali očkovat, ano. Zatím teda pouze lidi, kteří mají co dočinění v práci se zvířaty. Mm-hmm. Jo, takže jako myslím si, že to teda bude dál zajímavý sledovat, protože jak bylo jasné, že jako někde, jako že to nebude zas tak úplně jednoduchý, že by nás nechali jakoby vydechnout, takže jako docela jako takový, potřebuju jako, že antenky udat. Nahoru. No, potřebuju ano. udat vakcíny. Antenky nahoru a další věc teda, co se tohoto tématu týče, takže konečně prý teda, jako jo, to uvidíme, jestli se to stane, ale konečně od 1. července by v Itálii se mělo konečně poprvé od začátku vlastně toho roku 2020 v nemocnicích, že by se teda nemuseli nosit už roušky, jo. Aha, no a to by, jo, no doteďka to bylo všechno, že jo, povinný ještě ano. u doktorů. To nikdy neskončilo, jo, takže možná konečně bylo to napsané, uvidíme, až já půjdu na kontrolu, to je, jak se na mě budou tvářit teda. Ještě zajímavá věc, mít, nebo ne? Moniko v Itálii, Mattarella vlastně podpořil takovou tu jak jste si odsouhlasili, ne separace, autonomii. Ano, přesně, on to fiskální podpořil, že máte na to právo, jo, to. No to tak už musel, no. No ale počkat, jako ono předtím zase jako podpořil to, že toto konzulta schodila ze stolu, jo, ale tak samozřejmě teď, jako je to koalice, že jo, vládní, no, něco se prostě, že jo, změnily se podmínky, už tam teda jakoby vládne tady v Itálii ta středopravice, no, Meloniová to řádně osekala, že jo, jako umenšila, že jo, protože ona taky celou dobu, než teda se udělala tato vládní koalice, vlastně byla vždycky proti, hlasovala pokaždé proti, ale když chtěla být jakože v té vládnoucí koalici, aby ta premiérka, tak musela pustit chlup, že jo? Jasně. S tím, že teda samozřejmě nepustila celý ten projekt, ale pořádně to jakoby osekla, no ale tak nakonec naštěstí něco než nic, protože potom samozřejmě eventuálně si člověk říká, že by se teda nějakýma dalšíma, až bude teda vhodný čas třeba dekretem, aby jsme to mohli třeba i rozšířit, jo, ale tady jde o to, aby to už konečně od toho roku 2017, musíme kdy jsme to odhlasovali, prošlo. Tak no, je takhle. Takže to je poměrně pozitivní. Moniko, já ti děkuju.